příjemné chvíle u monitoru obrazovek internetové televize Cesty k sobě. Máme tu opět vítaného hosta, doktora Reichla. A já bych začal trošku jinak, protože sice každý den přináší přehršle nových informací, ale já bych se chtěl ještě vrátit k té manifestaci. Myslím, že to bylo poprvé po listopadu, co nějaká akce měla takový duchovní rozměr. Mluvil tam Igor Chaun, byl tam pan farář. Sakra vzpomnu jméno. Já si vzpomenu, ale byl tam evangelický farář, ano, že jo? Karásek. Ano, je to tam, přesně. No. A při té příležitosti jsem si vzpomněl, že s tím Máťou Karáskem, známým kazatelem, jsem kdysi ještě před jeho, ještě když byl v politice, dlouho mluvil večer v Modřané na benzínce a jak on prostě se vyjadřoval o tom, co se děje v té politice a nebylo to veselé. A jak jste na to přišel, že máte tyhle dva pozvat? No, ono to v podstatě vycházelo z celého toho konceptu té akce, která byla nazvána Česko proti bídě a byla tak nazvána na základě citátu Tomáše Bati, který vlastně říkal, že jak hospodářská krize, tak i problémy další nejsou způsobeny sami o sobě a nedají se vyřešit financemi nebo změnou zákonů nebo jakýmikoliv reformami, ale že tou hlavní příčinou je mravní a morální bída ve společnosti a zejména u těch, kteří tu společnost řídí. My se s tím naprosto ztotožňujeme, my jsme přesvědčeni, že je to citát, který jde přesně na hlavičku a jasně dokazuje to, co je problémem současné společnosti a vlastně České republiky jako celku, tedy ne nedostatek peněz nebo nedostatek zdrojů nebo čehokoliv dalšího, ale v podstatě ta bída, mravní bída těch politiků, kteří nás vedou, kteří opravdu, jak si se odklonili od těch základních hodnot a jediné, co je zajímá, tak jsou skutečně nějaké pokyny či zájmy lidí, kteří je řídí, kteří za nimi stojí, kteří jsou těmi loutkáři, kteří je vedou. A právě proto jsme sáhli k tomu, že jsme chtěli, aby část té akce měla duchovní rozměr, aby si lidé uvědomili, že to není jenom o penězích, ale že je to o nějaké morálce, o mravnosti, o tom, jak se chováme vůči sobě navzájem. A že ta nenávist, která v současné době ve společnosti je a je obrovská, úplně přetéká, takže prostě nemůže nikdy přinést nic pozitivního. No, já jsem dokonce poprvé v životě psal do rozhlasu ombudsmanovi, protože jsem nechtíc, já jsem v autě vyslechl pořad, kde nějaká moderátorka řekla, že zatímco důchodci se mají stále lépe a lépe mladé rodiny, a jsem si říkal, tady nechce zase někdo někoho rozeštvávat. Mladé proti starým, bezdětné proti těm, co mají děti, a vládnout. No tak já jsem to vždycky říkal, protože to je taktika stará tisíce let, že ta vrchnost v podstatě v momentě, kdy je pod nějakým tlakem, tak namísto toho, aby tomu tlaku čelila, tak se pokouší poštvat ty obyvatele proti sobě. A my jsme toho tady svědky už několik let, v podstatě v době covidismu, to byly očkovaní proti neočkovaným, teď se mezi se uprali, kdo má tu pravdu. Teď jsou to zase takzvaně proruští a proukrajinští, přitom ve skutečnosti v podstatě je to uměle vytvářený rozpor, který v té společnosti je, který je založen na nálepkování každého, přičemž prostě ty nálepky absolutně neodpovídají té komplexnosti celého toho problému, prostě říct jako Paka Sparta nebo Slávie, takhle se to nedělá. Každý má na to jiný názor, každý se liší v určitých niancích, ale prostě ono se rychle onálepkuje, aby se právě ti lidé postavili proti sobě. Já už jsem to říkal, je to přesně podle toho takového kresleného vtipu, který jsem viděl někde na sociálních sítích, jak je na tom hradě ten král s tím svým poradcem, bez armády, bez ničeho. Teď se na ně z jedné strany řítí ti lidé s vidlemi a z druhé strany ti lidé s pochodněmi a ten král říká tomu poradci, no tak teď jsme mrtví, teď nás tady jako utlučou a ten poradce říká klid, teď je jenom potřeba vysvětlit těm s těma vidlema, že ty s těma pochodněma jim chtějí ty vidle vzít a oni se poperou mezi sebou a to je přesně o toho, co se tady ta naše garnitura snaží neustále tu společnost rozdělovat, aby vlastně ta společnost si tu frustraci vybíjela mezi sebou navzájem a neotočila tu nespokojenost vůči tomu, kdo je skutečným původcem těch problémů. A to je zcela jednoznačně současná pětikoaliční vláda. Když to vezmu, a vy to víte určitě i přesně v datech, tak určitá část společnosti, řekněme 20%, bude dělat lumpárny,
bez ohledu na sankce, tresty. 20% bude vždycky hodných a ten zbytek se bude přizpůsobovat té poptávce a tomu chování ve společnosti, je to tak? No, to je Gaussova křivka v podstatě, která patří, doplatí, pardon, pro de facto jakoukoliv komunitu to rozložení a vždycky jde o ten mlčící střed, o ty lidi, kteří jaksi chtějí žít svůj normální život bez toho, aniž by se příliš starali o politiku, o další věci a vlastně je to obtěžuje se tím zabývat. A tihle lidé v podstatě, dokud jaksi nenarazí na nějaký jako problém, který je spojený třeba s ekonomikou nebo s vlastním živobytím, s jejich zaměstnáním, tak oni vlastně se o tu politiku vůbec nezajímají. A v současné době je nezbytné, aby i tahle mlčící většina si uvědomila, že pokud se včas nezvedne a neuvědomí si, do jakého problému se žene celá tahle země, tak opravdu nastane situace, která jaksi bude neustále se zhoršovat a vyústovat až k nějaký jaksi ekonomický pád nejenom České republiky, ale celé vlastně takové té euroatlantické společnosti. Vidíme ty přesuny, které se dějí v současné geopolitice a je nezbytné, aby prostě Česká republika teď v tuhletu chvíli si vybrala tu správnou cestu a nezahučela opravdu do té nejhlubší propasti společně s těmi, kteří tam takhle za ruku vedou. Proto se vracím zpátky ještě k té manifestaci, která měla ten duchovní rozměr, protože ve společnosti, jak jste říkal, kde je ten duchovní rozměr, tak ti lidi už přirozeně se chtějí chovat dobře a slušně. A bohužel v dnešní době, řekněme, Pana Boha se nebojí ani lidovci. No, tak já vždycky říkám, že člověk je jako strom, který má svoje kořeny, které ho drží na určitém místě a dávají mu stabilitu. Některé ty kořeny jsou mělčí, jiné jsou hlubší. A vždycky jsem tvrdil, že ty tři nejhlubší kořeny, které dlouhodobě mnoho let má zapuštěn v podstatě každý člověk vnitřně nebo měl dříve, byly náboženství, stát a rodina. Prostě to, že člověk měl nějakou víru, to, že byl hrdým příslušníkem svého státu, ke kterému tíhnul, za který byl jaksi ochoten třeba něco i obětovat, a samozřejmě ten nejsilnější kořen, a to je rodina. A my jsme svědky toho, že v těch posledních desetiletích dochází k naprosto frontálnímu útoku na všechny tři tyto kořeny. Jak proti víře, tak proti rodině, tak proti státu. Ono, když vám zbydou ty kořeny dva, tak je to pořád ještě dobrý. Když jeden, tak už se sotva držíte a jakmile vám přeseknou všechny, tak je prostě konec. A v podstatě ta snaha omezit vliv a omezit vztah člověka k Bohu, ke státu, k rodině, formou prostě toho, že vlastenectví je vnímáno jako nějaká xenofobie, něco přešitého, něco zlého, co vlastně člověka vede k nenávisti, což je přesně obráceně, protože prostě vztah k tomu státu, ke svému národu, ke své vlasti je prostě postaven na latentním vnímáním příslušnosti k nějaké jaksi komunitě a hrdosti na to, co tahle země dokázala, nikoliv na nenávisti vůči ostatním. A to samé se týká rodiny, kdy ta tradiční rodina je prostě pod obrovským útokem všech možných ideologických neziskovek, které se snaží tady vysvětlit, že je normální žít v nějakých různých souskupenstvích a že by vlastně tady měl být manželství pro každého. A teď nemyslím jenom stejnopohlavní páry, ale to za chvíli přijde někdo, že zase podle islámu můžu mít 7 manželek a podobné věci a že to jako chci mít tady taky, protože to je diskriminace zase vůči tomu, v co já věřím. A podle mého názoru prostě ta tradice té rodiny, tak jak ji známe, by měla být zachována, protože bez toho to bude zase obrovský útok na tu rodinu. A to není vůbec nic proti stejnopohlavním párům. Já jsem naprosto jako zastánce toho, že lidé prostě mohou žít s kým chtějí a jak chtějí a mít prostě plná práva, co se týče dědictví, co se týče práva na informace a tak dále a tak dále. Ale prostě ta tradiční rodina, jejím hlavním účelem je prostě mít děti a posouvat tu společnost dál. A to by mělo být zachováno, tenhle stát by měl mít zachovanou určitou exkluzivitu. No, teď jsem viděl takový vtip, pán čeká v porodnici, přijde sestra a říká, tak co, říká, on se jí ptá, co je to? Zatím chlapec. Ale
Vrátil bych se, máme tady vlastně před očima případ, jak to dopadá, tady ty rozložení tradic, že vlastně před válkou Romové měli kmenové zřízení. A ten šéf toho kmene prostě jednoznačně velel, neexistovala prostituce, jo, možná někde ukradli slípku, ale prostě ta komunita žila svým životem, jak bych řekl, počestným a slušným. A vlastně po válce, po 48. komunisté rozbili to kmenové zřízení a vlastně oni ztratili půdu pod nohama a najednou tady je prostituce, že jo, kšeftování, černé obchody. Prostě jakmile zbaví člověka toho, na čem stojí, jo, tak se to sype, že jo. A tohle chcou s námi. No já myslím, že to se týká obecně celé společnosti. Z mého pohledu prostě dneska vidíme to, že se vytratila slušnost, všímavost, solidarita, empatie, že prostě lidé opravdu jaksi si na to jenom hrají někde ve svých bublinách, že pošlou někam nějaké peníze a tím vlastně si jaksi uspokojí to svoje svědomí, že splnili tu nějakou jaksi roli solidarity, ale to, že vedle nich někdo trpí, to je absolutně nezajímá. V podstatě řeknou, to je váš problém, že si neumíte vydělat a vy byste pořád chtěli, aby se tady o vás stát postaral a tak dále. A vůbec si neuvědomí, že prostě ne každý má stejné podmínky pro to, aby se mohl postarat o sebe a svou rodinu a že vlastně to, co dělá tu komunitu komunitou, je vzájemná solidarita, vzájemná soudržnost. A to si myslím, že je v současné době opravdu pod tvrdým atakem, kdy prostě vede sobectví a vede materialismus v té nejhrubší možné podobě. Ale on už nám to říkal Karel Kryl, že jsme vsadili na krámy a mezi tím nám jedna totalita přerostla v druhou. Že? Ne, tak já myslím, že my jsme takový, jak si, ono je to dáno i to naší polohou a to naší historií, že my máme tu tendenci chodit ode zdi ke zdi. Prostě po druhé světové válce se tady lidé naprosto přirozeně báli Německa. Dvě světové války, obrovská prostě agrese vojenská, která tady byla, nezažil svět nikdy nic horšího. No a logicky viděli tu přirozenou ochranu v Sovětském svazu a ve Stalinovi, který ty Němce porazil, který naši zemi z větší části osvobodil a naběhli jsme takhle přímo do chřánu zase té sovětské totalitě, abychom se vyhli té německé, která už v tu dobu nebyla zdaleka tak nebezpečná jako ta sovětská. A sotva jsme se vymanili z té sovětské totality, tak jsme rychle nekriticky přeběhli zase do Evropské unie, přijali jsme tam Lisabonskou smlouvu a dneska v podstatě jsme si nechali vytvořit RVHP verzi 2.0, kdy Brusel už jede jak plánovací komise, tenkrát se ještě za socialismu se to jelo na 5 letky, Brusel ten už plánuje na 15 a 20 let dopředu, už má ty programy pro rok 2050 a podobné věci. A zase jsme prostě ode zdi ke zdi. Ten základ je, abychom si uvědomili svoji svébytnost, svoji svrchovanost a to, že naprosto nejlépe nám bude, když si o našich věcech budeme rozhodovat tady sami, a že prostě se nemůžeme neustále spoléhat na nějakého velkého bratra, který nás před něčím ochrání a který nás povede k té zářné budoucnosti. Pojďme si začít rozhodovat o našem osudu sami tady v České republice a pojďme jasně definovat, jaké jsou zájmy našich občanů, našeho státu a ty potom důsledně prosazovat ve veškeré domácí i zahraniční politice. Tady vystává taková záhadná otázka, že všichni nadávají po volbách na vládu, ale přesto volí pořád ty samé lidi. No to je v podstatě dáno tím, že nadávají na ně lidé, kteří, jak jsme se bavili o tom rozložení té společnosti, tak v podstatě o tu politiku se zajímá jenom menší část lidí. Já bych řekl tak 30%. A ty jsou samozřejmě aktivní na těch sociálních sítích a tak dále. Ale ti, kteří pak jdou k těm volbám, tak to jsou lidé, kteří se o to opravdu vůbec nezajímají. Ty si pustí jednou za den někde zprávy, tam jim Česká televize všechno řekne, jak je to krásný a úžasný a pak oni jdou a jdou to tam hodit. Ve volbách existuje obrovská setrvačnost, že když někdo prostě chodí 20 let volit toho stejného, tak jde volit i dál. To je prostě, tak to je a je strašně těžké zlomit tohle paradigma, které tady máme. A základ je, že v podstatě lidé se musí začít o tu politiku zajímat. Jeden krásný citát říká, že trestem za to, že se nezajímáte o politiku, bude to, že vám nakonec budou vládnout ti nejhorší z vás. A já myslím, že to je naprosto přesný citát. No, velké moudro. Velké moudro. A já bych řekl, že
i obecně ve společnosti, tady zase bych narazil na tu křivku, ale která je mnohem ostřejší, máme možná 2-3% top manažerů, jo, kteří jsou schopni opravdu řídit větší celky. Že jo. To podnikat nemůže každý. Prostě to. A my máme poslední dobu předsedy vlád, kteří absolutně nemají manažerské schopnosti. No, tak oni nemají v podstatě žádné zkušenosti z reálného života. To jsou všechno lidé, kteří pan současný předseda vlády Fiala je akademik, ti před ním Bohuslav Sobotka, Petr Nečas, a já si nemyslím, že to jsou zlí lidé. Já myslím, že třeba měli jako dobré úmysly, ale prostě problém je v tom, že oni na to nemají. Oni byli celoživotními politiky, kteří prostě a jenom seděli na poradách a teoretizovali o tom, jak to má být, ale v životě neměli tu reálnou zkušenost o tom, co jste v podstatě teď zmínil, a to je řídit nějaký větší celek. Protože prostě něco jiného je, jak si se tady bavit u stolu o tom, že takhle by se to mělo dělat, a něco jiného je pak si sestavit tým, ten tým strategicky řídit, nastavit jasné výkonové cíle, to znamená ne jako, že uděláme to, aby nám bylo líp, ale říct prostě, o co se zvýší HDP, o co snížíme zadlužení a tak dále a tak dále. A potom to také musíte kontrolovat, že ty cíle jsou nějakým způsobem plněny. A to tady prostě vůbec neexistuje. To je jenom prostě všechno takové mlácení prázdné slámy a de facto není tady, já vůbec jako nevím, co je kvantitativní cíl téhle vlády. Kam to chce jako ke konci toho svého období dotáhnout. Vím, kam to dotáhne, ale chybí mi jejich nějaký plán, nějaká strategie toho, kam, jaksi, kde je ten cíl, o co by se mělo zvýšit HDP, jaká by měla být inflace, jaká by měla být nezaměstnanost a další prostě cíle, které si přece každý normální člověk, normální manažer musí dát. I každá rodina. Jasně. Prostě i v rámci rodiny musím vědět, že když si vezmu půjčku, kterou nejsem schopen splatit, tak jsem blázen. No, jasně. Tak vemte si, že prostě teď, co se děje aktuálně, že ta vláda si chce vzít půjčku až 265 miliard korun, aby se odstřihla od ruských energií a napojila na ty západní. A v podstatě to je, jak kdybyste si v rodině chtěli vzít půjčku třeba 1 000 000 korun, abyste se odstřihli od EONu a napojili jste se na ČES. To nikdo normálně neudělá. To je prostě absolutní šílenost. A nejvtipnější na tom je, já jsem teď viděl jednu zajímavou statistiku, že ten potrubní plyn z Ruska, který se byl dodáván, tak od začátku války, na začátku bylo 40% veškerého plynu, který byl v Evropě, dodáván tím potrubním palivem. Dnes už je to jenom 10%, což v podstatě ten potrubní plyn zejména byl pro Polsko, Česko a další země. A takže by se jako řeklo, dobře, sankce fungují, no ale problém je to B, to, co vám nikdo neřekne, že Evropská unie sama zvýšila objem toho dodávek LNG plynu z Ruska o 35%. To znamená, my jsme si to snížili, ale západní Evropa vesele vozí v tankerech plyn, a třeba takové Španělsko zvýšilo v roce 2022 podíl plynu nebo dovoz plynu z LNG z Ruska o 85% a za první 2 měsíce tohoto roku o 127% Španělsko. A v podstatě teď se všichni jsou v panice, jak to, že nefungují sankce, ale ono tam prostě přímá sankce na ruský plyn z hlediska toho LNG není. Takže my tady jsme si dobrovolně zavřeli kohouty a Španělsko nakupuje ve velkém a my jsme za ty největší hlupáky, kteří tam prostě jsou. Ale to jsme celou dobu, protože my, Rusko, hamba, fuj, když si vzpomeňme, Bělorusko, šampionát, Škodovka odmítne sponzorovat, na druhý den tam jedou z Volkswagenu a vozí se tam. Jo, čili my děláme blbosti a přitom třeba Spojené státy veselé s tím Ruskem obchodujou, roste obrat, že jenom my prostě jsme papežtější než papež. No, samozřejmě, tak vidíme, z Maroka byl navýšen dovoz ropy do Evropy o 30%, ale Maroko nezvedlo těžbu ani oťuk. Tak kde odkud je těch 30%? V Indii, co je taky velký dodavatel ropy, tak dvě největší rafinérie tam koupila prostě majoritu společnost Rosneft, ruská, která tam prostě je v současné době a která tam dodává svoji ropu. Takže my si jaksi hrajeme na něco, ale ve skutečnosti ten svět běží úplně jinou cestou.
A já vždycky k tomu říkám takové hezké pokrové pravidlo, to je, hráči pokru znají, že když sedíte u stolu, kde je většinou 9 hráčů, tak je takové pravidlo, že vždycky mezi těmi 9 je jeden blbec. A když do 15 minut nepřijdete na to, kdo to je, tak jste to vy. A my už na to nepřicházíme 15 minut, my už na to přicházíme 15 let a je na čase si uvědomit, že my jsme ty největší hlupáci u toho evropského stolu. Zcela jednoznačně. A to si vemte, že teď Indie začíná obchodovat s čínské měně. Ano. Indie uzavřela s Čínou obrovské kontrakty, Saudská Arábie uzavřela s Čínou obrovské kontrakty. Čína v podstatě se zavázala investovat obrovské množství peněz do Saudské Arábie, do těch jejich technologií a Saudská Arábie zase získala obrovský kontrakt na vývoz své ropy do Číny a to za juany, už tam není dolar a v neposlední řadě minulou středu oznámila Čína s Brazílií, že ve vzájemných obchodních stazích vynechají dolar. Oni to dělali tak, že brazilský real směňovali za dolar, dolar za juan, A pak zase zpátky. A teď prostě už se dohodli, že ne, že už tam ten dolar nepoužijí a že budou obchodovat přímo yuan real, což samozřejmě je zase další obrovský kopanec, jak si do síly dolaru. A já jsem přesvědčen, že Čína se prostě rozhodla opravdu jít tvrdě proti americkému dolaru, což může mít nedozírné následky. Ještě umocněné o tom, že jedním z největších držitelů amerických dluhopisů dolarových jsou Japonci, protože oni měli velmi nízké úrokové sazby, takže investovali do amerických dluhopisů. A teď přichází nový guvernér Bank of Japan, který chce úplně změnit pravidla a velmi se předpokládá, obecně se předpokládá, že Japonci budou prodávat ty americké dluhopisy a nakupovat ty japonské doma, což bude zase další obrovský problém. Takže teď se na nás to řítí ze všech možných stran. 88% teď podle nového průzkumu manažerů velkých investičních firm očekává stagflaci v horizontu jednoho roku a stagflace, jak známo, je nejhorší vlastně fáze ekonomického cyklu. Takže opravdu jaksi nečeká nás vůbec nic dobrého a na tohleto, na ty těžké časy, my prostě potřebujeme v čele našeho státu opravdu schopného tvrdého manažera, ne prostě vysílače signálu. Na to signály nestačí. To nejhorší je, že člověk tohle ví, tuší, informuje se a pak jen vidíte v televizi, jak po několikátu už po magistrále jdou nějací lidi s plácačkama, aby se po Praze jezdilo 30 v rámci ekologie. Jo? A řekněme si tak, i na základní škole vím, že když pojedu 30, tak mám spotřebu 12 litrů. Když pojedu 70, 5 litrů. Takže naopak při 30 znečišťují vzduchy daleko víc. Ale tohle se jim všechno povolí. Ale to byste potom chtěla, aby studenti fakulty sociálních věd ovládali matematiku? To nemůžete takhle, jako jít takhle daleko. To je pravda. Oni ovládají genderismus, oni ovládají klimatickou nauku a veškeré ekologické statě, které tady jsou, to mají v malíku, ale matiku to ne, to byste chtěl moc, to ne. Nemějte přehnané nároky, opravdu. To studenti fakulty sociálních věd nepotřebují vědět tohle. A to je, ještě bych zmínil jednu věc, která tady taky pořád nic jako ohledně pana Babiše, ale všichni říkají, že on může za ty žlutá pole. Nemůže. To do vlády přinesl strana zelených pan Bursík. Ti to dali do vlády, aby se muselo přimíchávat. Čili zase, tady ti ekologové neumějí počítat. Jako já se nemůžu zbavit toho pocitu, že snad ani neví, co bude zítra za den. Ale to se zase okruhem vrátíme k té mravní bídě, protože prostě každý si tam prosazoval svoje kšefty místo toho, aby vlastně dělal to nejlepší, co je v zájmu našeho státu a našich lidí. Prostě nikdo normální nemůže chtít přimíchávat nějaké biosložky do paliva, protože to prostě ničí kvalitu toho paliva, ničí to motory, ničí to ty automobily, ale protože někdo má na to navázaný kšeft, tak si to tam prostě prosadí, aby to tam bylo jako povinnost. A to je přesně to, co definuje tou mravní a morální bídou. Kdyby tam byl politik, který řekne, hele, mě to nezajímá, já prostě chci tady v téhle zemi zanechat nějaký odkaz, já chci, aby se na mě vzpomínalo jako na Masaryka, prostě člověka, který tady tu zem nějakým způsobem pozvedl a někam ji dostal a mě prostě nezajímá, že žádné kšefty a žádné peníze, já chci prostě zanechat ten odkaz pro tuhle zem, tak se tohle nic takového neděje. Je to ta morální a mravní bída, která způsobuje všechny tyhle nesmysly. A jestli je to Bursík, nebo je to Fiala, nebo je to prostě kdokoliv další, nebo Hamáček, to je úplně jedno. Prostě pořád
kolem dokola nám posledních 30 let vládnou lidé, kteří prostě a jednoduše nemají tu mravní a morální výbavu k tomu, aby byli dobrými správci té země. Někdy mám pocit, že hodně lidí třeba jde do těch voleb na těch kandidátkách s dobrými úmysly, ale pak je to nějak semele. A když vidíte na paní senátorce Hamplové, když ten člověk mezi ně nezapadne, jak po něm jedou, jako jak kdyby to byla opravdu černá ovce a všichni ti prostě jedou po ní. Je to samozřejmě častý jev, protože prostě ta mašinérie těch stranických sekretariátů a různých sponzorských vlivů tak jim vysvětlí, že tohle nejde a tam to nejde. A ono opravdu to nejde změnit jinak, než paradoxně od té hlavy. Protože prostě, když se podíváte ve Spojených státech nebo v Maďarsku, prostě Trump, Orbán, kdokoliv, teď guvernér Floridy, Ron DeSantis, no tak prostě ten DeSantis vyhraje toho guvernéra, teď je na té nejvyšší pozici a už ho nemá co semlít, protože prostě on určuje ta pravidla, když je dostatečně odvážný a dostatečně přímý ve svých úmyslech, tak prostě to dokáže změnit celou tu kulturu té politiky v té dané oblasti. Prostě pro mě Ron DeSantis je úplně vzorovou ukázkou toho, jak se to má dělat. To samé třeba je vynikající Greg Abbott, což je guvernér Texasu, který rovněž odvádí fantastickou práci. Takže stejně jako tady, prostě musí přijít ta změna od zhora, protože ze zdola prostřednictvím těch stranických sekretariátů, když jako začnete někde v ODS nebo v ANU, nebo kdekoliv jinde, tak v podstatě nemáte šanci uplatnit to, co reálně chcete, protože prostě jste v nějaké hierarchii, která vám to nedovolí. Proto my jsme vlastně založili novou stranu. Mě někdo říká, ty chceš do parlamentu. Já říkám, já kdybych chtěl, tak už tam dávno jsem. Pro mě nebylo nic jiného, nic lehčího, než si sednout do nějaké strany, nechat se tam zvolit a prostě teď tam mudrovat a dělat to, co tam dělají oni. Ale buď to, já jsem si řekl, že buď to prostě prosadíme tu změnu, o kterou usilujeme, anebo ne. Ale abych tam jenom seděl a opakoval ty floskule, které jsme slyšeli tisíckrát, protože to pro mě chce vedení strany, tak to není nic pro mě. Opravdu. Ale to je přesně o tom, že to chce opravdu lídra, kterého druzí budou respektovat. Jo? I v té straně, dejme tomu, protože když ten lídr je slabý, tak on musí uvažovat, aby mě v té partii příště zvolili, tak musím tam tomu dát nějaký vedlejšák, tam tomu musím dát náměstka, že a proto třeba ten chudák lidovec má jich, myslím, 15 nebo kolik různých poradců, no protože si chruje, aby ho příště zvolili, že jo. No, a kdyby byl osobnost, tak to nepotřebuje. Určitě je to část pravdy. Druhá část je to, že pokud vlastně vy chcete opravdu prosadit tu velkou změnu, ne tu jenom kosmetickou, že si na ní hrajete, tak jdete proti neuvěřitelnému tlaku. Vaši političtí oponenti na jedné straně, na druhé média, která to nechtějí, která prostě vás se snaží zašlapat do země, vyhrabat na vás 30 let staré kauzy, jenom aby ukázali, jak jste strašně špatný člověk, které jsou samozřejmě ještě ke všemu většinou zkreslené a vylhané. A nejhorší je, že vlastně i třeba z té jaksi vaší části toho politického spektra přichází celá řada útoků, protože prostě tam už jaksi zase funguje ta závist, ta žárlivost, že je někdo jako úspěšnější, než jsou oni. Takže oni namísto toho, když v téhle naší scéně se někdo snaží dostat nahoru, tak namísto toho, aby mu část, nebo ne všichni, to bych nechtěl generalizovat. Mnoho lidí opravdu v tu chvíli pracuje a snaží se makat, jak jenom nejlíp umí. Ale ta scéna jako celek není o tom, že by toho člověka vyzvedávala. Tam je velká část lidí, které se snaží rychle stáhnout zase zpátky dolů, aby moc nevyčnila. A proti tomu všemu bojujete dnes a denně. To, co prostě si teď zažil David Svoboda, olympionik jeden den, tak lidé, kteří se snaží vlastně o to, co Jana Zvěrtek-Hamplová nebo já, tak si to zažíváme 3 roky v jednom kuse. Nadávky, urážky, lži, výmysly, výhrušky, zveřejňování fotek našich domů a adres a podobné věci. A víte co, to nejenom, že člověk sám, že třeba by si řekl, OK, já to všechno překonám, ale vy máte taky rodinu, máte přátele, máte kolegy, kteří řeknou, hele, a já kvůli tobě prostě teď mám problém a teď mě nechtějí prostě dát zakázku, teď mě prostě moje děti jsou někde prostě perzekovaný na škole, co to mají za tatínka a podobné věci.
A to v tu chvíli už si jako říkáte, stojí mi to za to? Jo, to je prostě reálná úvaha a mnoho lidí v tu chvíli radši se stáhne a drtivá většina lidí, protože to ví, že je to čeká, tak se do toho ani nepustí. A já kdybych neměl naprosto fantastické rodinné zázemí v mojí ženě a v mých dětech, které prostě všichni společně věříme, samozřejmě ta nejmenší to ještě z toho nemá rozum, ale ty starší už jo, že prostě to, co děláme, má smysl a vlastně bezmezně mě v té aktivitě podporují na prvním místě moje úžasná žena, tak bych to v životě nemohl dělat. Nikdy v životě. To bych dávno už musel prostě to zabalit a jít pryč. Jsem slyšel o některých ministrech školství, kteří se často střídají, že když chtěli provést některé radikálnější změny, tak na ně by byl vynutý takový tlak, že museli odejít. Že? Je to tak, ale zase výhoda prostě ta naše je v tom, že tihleti lidé se do těch funkcí dostanou tak nějak, že ani nevíte jak. Jo. Najednou je tam nějaký plaga, kdo ho kdy znal, jo. Pak je tam Balaš, já teda Láďu Balaše znám dlouhou dobu, ale taky ho to tam jako zpracovalo až neuvěřitelným způsobem. A vy vlastně se do té funkce jako dostanete bez zájmu médií, bez pozornosti a najednou vám někdo vyhrožuje, hele, ale ty si tenkrát udělal tohle. Výhoda naše je, že jak nás tam nechtějí pustit, tak na nás už vytáhli všechno, takže kdybychom se tam dostali, tak už nemají čím vydírat, protože už prostě všechno jako už zkusili. Takže když tou střelbou jako projdete a vyhrajete, tak pak už na vás nemůže nikdo střílet. Když to oni vlastně dojdou do té funkce, aniž by na ně někdo vystřelil a najednou, jak my říkáme právnici, nejsilnější argument je ten, který máte v šuplíku. Že? Protože když už ho vytáhnete na světlo boží, tak už se s tím nedá nic dělat. Ale když můžete vždycky tomu člověku takhle vytáhnout ten šuplík a říct, tady to mám, tak se začni chovat, tak to je prostě něco, co ten člověk nedokáže často ustát. A Jana i já už máme v podstatě všechny ty věci venku, takže nás už to nemůže ohrozit. Já myslím, že nejlepší způsob je vlastně přesvědčit i ty odpůrce, i ty zapškle, protože mnozí to dělají, protože musí chtějí si hlídat zaměstnání, jo, tak jak zabývalo režimu, že bojí se vyhození. Přesvědčit všechny, že když se dostanete k tomu vedení toho státu, že to bude pro všechny dobré. Nejenom pro určitou skupinu, pro všechny. Že? A pak by na to ti lidi mohli slyšet, protože, co si budeme povedat, dneska mají strach. No ale to je v podstatě zase, už po třetí bych se vrátil k tomu Baťovu citátu. Prostě pokud budete mít skutečně jaksi mravné vedení toho státu, té politiky, tak nakonec bude prosperovat celý stát. Někdo dřív, někdo později, to je normální věc, musíte to i těm lidem vysvětlit, že prostě nejde to udělat všechno najednou, to prostě nikdo takový se nenarodil na téhle zemi, ale v podstatě vy víte, máte jasný koncept, jasnou vizi, za kterou jdete a teď prostě musíte umět s těmi lidmi mluvit a říkat, nejdřív musíme udělat to, pak musíme udělat to, pak musíme udělat to. Nejde prostě z přízemí skočit do 10. patra. Nejdřív musíte jít do 1., do 2., do 3., ale nakonec se všichni budeme mít dobře. Ale klíčem je, aby ti lidé si vybudovali důvěru k těm politikům, kteří tu zemi vedou. To tady dneska absolutně neexistuje. V podstatě ti lidé nevěří žádným politikům. A jak chcete hrát fotbal, když hráči nevěří trenérům a svému trenérovi a trenér nevěří těm hráčům? To nevyhrajete ani jeden zápas, to vám teď a tady garantuju. To znamená, realita je taková, že ti politici se odtrhli od těch lidí, žijí si v nějakém skleníku, nekomunikují s nimi, nevysvětlují jim ty věci. A to je velmi často proto, že oni žádné vysvětlení nemají, takže se jenom jaksi schovají za nějakou jaksi mediální zeď a říkají to jenom do televize. Ale já prostě objíždím celou republiku a hodlám to dělat i nadále a mluvit s těmi lidmi z očí do očí a vysvětlit jim, co se povedlo, co se nepovedlo, protože ne všechno se povede. I já udělám chybu, mnoho chyb, to je jasné. Naprosto v životě jsem jich udělal spoustu a doufám, že jich ještě spoustu udělám, protože prostě člověk, který nic nedělá, tak nemůže nic pokazit. To znamená, člověk prostě musí jít do těch jednotlivých neprobádaných cest a vědět, že na některých z nich prostě narazí a udělá chybu. Ale to všechno musí těm lidem z očí do očí vysvětlit a říct, tohle je můj úmysl, není to žádný kšeft, není to žádná malá domů tamhle pro nějaké kamarády, je to z toho a z toho důvodu, proto to děláme. Nicméně pořád se domnívám, že pokud by opravdu k vedení státu se dostali lidi, které slyším na těch vašich manifestacích mluvit, kteří to mají v hlavě srovnané a mají schopnosti a potenciál, tak během roku dvou tady životní
úroveň stoupne o 30%. A během pár let do 50. No, víte, jedna věc je samozřejmě, že člověk nechce slibovat zázraky. To, jako, to je potom takové jaksi nezodpovědné, protože ono to potom vyústí v nějakou deziluzi, když se to nepovede hned první nebo druhý rok. Ale realita je taková, že všichni lidé musí pochopit, že musíme změnit úplné nastavení tady v České republice, protože my jsme opravdu jaksi přijali roli takové té západní kolonie, která tam dodává levnou energii, zejména elektriku. V tom jsme jedničky v celé Evropě. My jsme největší exportéři elektřiny v Evropě a přitom máme nejdražší elektřinu na světě. To nepochopíte. Druhá věc je, že my dodáváme velmi kvalifikovanou, ale přitom levnou pracovní sílu. Naši zaměstnanci nejsou o nic horší než Švýcaři nebo Rakušáci nebo Němci. Jediný důvod, proč berou čtyřikrát míň, je prostě proto, že to té západní Evropě vyhovuje mít tu levnou pracovní sílu tady. Aby jim to někdo smontoval a přivezl se to tam a tam už se to prodávalo s tou vyšší přidanou hodnotou a oni mohli mít ty vyšší platy. Někdo to smontovat musí a jejich lidi za jejich platy to dělat prostě nebudou. Nebo za naše platy, za tu vyšší. A třetí věc je, že jsme zároveň jaksi trhem, odbytištěm prostě pro suroviny a zejména potraviny druhé a třetí jakostní kategorie. Prostě my tady kupujeme daleko za dráž potraviny, které by si v Německu nikdo nedovolil dát na pult. A my to tady všechno prostě tolerujeme a říkáme, všechno je v pořádku, všechno je super, Brusel je fantastický a má nás rád. Není tomu tak. Je prostě potřeba si jasně říct, že nic takového tady není možné a já prostě odmítám, aby my jsme byli nějakým odbytištěm těch potravin. Prostě v současné době je situace taková, že máme nejdražší elektřinu, nejdražší plyn, nejdražší potraviny široko daleko, do toho máme čtyřnásobně nižší plat než Němci a máme tady třetí největší inflaci v Evropě. Prostě jenom na bázi těch pěti kategorií musí ta vláda okamžitě odejít. Ale ten den, to tady není o čem dál diskutovat. A prostě pro mě je nejvíc fascinující to, že oni se tam drží jenom z jednoho jediného důvodu. A to je prostě mediální náklonnost. Ta mainstreamová média jsou absolutně servilní a namísto toho, aby kritizovala vládu, tak oni v podstatě jdou po jejich oponentech. To je prostě snad jenom u nás, kde vidím debatu, kde je někdo z vládní koalice, proti němu někdo z opozice, ten z té opozice to kritizuje a moderátor se ho zastává, toho člověka z té vlády. On říká, to jste moc přísný na pana ministra, to nemůžete, to není úplně fér, že tady říkáte, prosím vás pěkně, to není vůbec role toho moderátora, aby tam hájil, aby tam bránil někoho z té vlády, to přece musí říct ten člověk z té vlády, sám ty argumenty. A my tady opravdu jsme svědky toho, že ta mainstreamová média v čele s Českou televizí umetají pětikoaliční vládě cestičku. Kdyby to nedělali, tak ta vláda už tady dávno není, protože veškeré kategorie, které jsou měřitelné, tak prostě v nich patříme k naprostému dnu celé Evropy. To zní strašně, ale bohužel je to pravda. A něco pozitivního na závěr? Ne, tak já myslím, že pozitivní je fakt, že kdyby nepřišla tahle těžká doba covidismu a teď vlastně té války, tak ono by nedošlo k tomu zlomu. My bychom pořád tak tleli v tom bahínku a volili si pořád ty stejné špatné politiky, kteří by tu zemi vedli prostě pořád cugrund pomaličku. Vlastně ještě dalších 20-30 let bychom zapadávali hlouběji a hlouběji a s ohledem na ty fantasmagorické zelené plány Evropské unie už by ta cesta byla velmi složitá zpět. Ale tohle těžké období zase dosáhlo toho, že mnoho lidí otevřelo oči. Mnoho lidí se probudilo a řeklo, takhle to dál nejde, musíme s tím něco dělat. A je to pro nás unikátní šance, která se nemusí opakovat zase mnoho a mnoho let, abychom opravdu přerýsovali tu politickou mapu, přestali si už konečně po 30 letech tam volit neustále ty figurky, které jsou dosazovány médií, které nemají žádnou reálnou podporu. Prostě Petr Fiala, kdyby nebyl předseda vlády, kdyby byl opoziční politik někde v nějaké straně, třeba jako máme a pro, tak by na jeho přednášku nepřišel nikdo, bylo by tam 10 lidí. Nám tam chodí stovky lidí. To znamená, to jsou lidé, kteří nemají autentickou podporu žádnou a jsou prostě médií dosazenými figurkami. Stejně dokonce jako náš prezident Petr Pavel. A my máme unikátní šanci udělat zlom, opravdu ne kosmetický, ale systémový zlom,
který nám umožní, nebo dává nám možnost, abychom si zvolili reálné lidi, reálné manažery, kteří mají za sebou úspěšnou kariéru a zkušenosti, a především lidi, kteří milují tuhle zem a kteří tam nejdou tu politiku dělat proto, aby si nastrkali něco do kapsy, anebo aby si nechávali servírovat oběd na stříbrném tácu jako paní Pekarová Adamová, ale kteří tam jdou proto, že chtějí sloužit lidem a sloužit téhle zemi. Já za sebe říkám to všude, moje motivace je to, že miluju Českou republiku, miluju lidi, kteří tady žijí, považuji Českou republiku za naprosto výjimečný stát s obrovským potenciálem, který je v současné době zašlapáván. A moje motivace je prostě pomoci lidem k lepšímu životu, k životu v prosperitě, v bezpečí, v míru a ve svobodě, a opravdu tady zanechat nějaký odkaz, aby se jednou řeklo, to byla ta doba, kdy Česká republika šla nahoru. To bych si fakt přál. Já taky. Tak moc krát děkuju za... Já moc děkuju za pozvání. Slova. Jako vždycky to bylo strašně příjemné. A moc děkuju za divákům, že se dívali. Vždycky mi píšou, že tohle jsou ty nejlepší rozhovory, mám na to velmi pozitivní reakce, takže moc děkuju za pozvání. Vážím si toho. Děkuju.